Český rozhlas Vltava uvádí hororové povídky. Charlotte Perkins Gilman, žlutá tapeta. Jen zřídka si pouzí obyčejní lidé jako John a já zařídí na léto panské sídlo. Vylu z koloniálních dob, rodové panství, Řekla bych strašidelný dům a dosáhla bych vrcholu romantické blaženosti. Ovšem, to bych od osudu žádala příliš. Nehledě na to, hodlám hrdě prohlásit, že na tom domě je cosi podivného. Proč by ho jinak pronajímali tak lacino? A proč by tak dlouho zůstal bez nájemců? John se mi samozřejmě směje, ale to člověk v manželství čeká. John je extrémně praktický. Nemá pražádnou trpělivost s vírou a prudkou hrůzou z pověr a otevřeně se vysmívá veškerým řečem o věcech, které nejde cítit a vidět a nelze je vyčíslit. John je lékař. A možná právě to je ten důvod, proč se nezotavuje rychleji. Víte, on totiž nevěří, že mi něco je. A co s tím člověk nadělá? Pokud uznávaný lékař a navíc váš vlastní manžel ujišťuje přátelé a příbuzné, že vám ve skutečnosti nic není, jenom dočasná nervová deprese, mírný sklon k hysterii, co s tím člověk nadělá? I můj bratr je lékař, rovněž uznávaný, a říká to samé. Takže užívám fosfáty, či fosfity, nebo jak se to jmenuje, a tonika. Chodím na vycházky, dýchám čerstvý vzduch, dopřávám si dostatek pohybu a dokud se nezotavím, mám zcela zakázáno pracovat. Osobně s jejich myšlenkami nesouhlasím. Osobně si myslím, že příjemná práce. Která přináší vzrušení a změnu, by mi prospěla. Jenže, co s tím člověk nedělá? Navzdory jim jsem chvíli psala, ale skutečně mě to dosti vyčerpávalo. Muset to dělat potají nebo čelit velkému odporu. Občas mě napadne, že v mém stavu by mi pomohlo, kdybych se nesetkávala s takovým odporem a měla víc společnosti a podnětů. Avšak John tvrdí, že to nejhorší, co můžu dělat, je o svém stavu přemýšlet. A přiznávám, že se kvůli tomu pokaždé cítím špatně. Takže to nechám být a budu mluvit o domě. Nádherné místo. Dům stojí docela sám, notný kus od cesty a dobré tři míle od vesnice. Připomíná mi anglická sídla, o kterých člověk čítá v knihách, protože jsou tu živé ploty, zítky a branky, které se dají zamykat, a mnoho samostatných domečků pro zahradníky a další služebnictvo. Je tu nádherná zahrada. Nikdy jsem takovou neviděla. Je rozlehlá a stěná. Vynese v ní plno pěšinek lemovaných záhony a podél se táhnou loubí se sedátky porostlá vínem. Bývaly tu i skleníky, ale ty jsou teď všechny rozbité. Myslím, že s domem souvisely nějaké právní problémy, co si s dědici a spoludědici, a proto byl celé roky prázdný. Obávám se, že mi to trochu kazí strašidelnou atmosféru, ale to mi nevadí. V tom domě opravdu je něco podivného. Cítím to. Občas se na Johna přehnaně rozlobím. Jsem si jistá, že dřív jsem nebývala tak přecitlivělá. Myslím, že to bude mým nervovým onemocněním. Ale John říká, že pokud se tak cítím, zanedbávám patřičné sebeovládání, takže se snažím ovládat, přinejmenším v jeho přítomnosti. Ale velice mě to unavuje. Náš pokoj se mi ani trochu nelíbí. Chtěla jsem pokoj v přízemí se vstupem na terasu, s oknem obrostlými růžemi a půvabnými staromódními závěsy s květovaným potiskem. Ale John o tom nechtěl ani slyšet. Řekl, že pokoj v přízemí má jen jedno okno a že se do něj nevejdou dvě postele. A krom toho s ním nesousedí žádný další pokoj, kdyby chtěl mít svůj vlastní. Vzali jsme si tedy dětský pokoj úplně nahoře. Je to velký a vzdušný pokoj, Zabírá téměř celé patro. Má okna schlížející na všechny strany a spoustu vzduchu a slunečního světla. Řekla bych, že to napřed byl dětský pokoj, a potom herna a tělocvična, protože v oknech jsou zábrany, jaké se dávají kvůli malým dětem, a na zdech jsou zapuštěné kruhy a další náčiní. Malba a tapety vypadají, jako by pokoj používala chlapecká škola. Kolem čela mé postele je tapeta ve velkých kusech strhaná. Asi tak daleko, kam dosáhnu. A velký kus chybí i nízko na druhé straně pokoje. Horší tapetu jsem v životě neviděla. Je to jeden z těch roztahaných okázalých vzorů, který se dopouští všech hříchů proti umění. Je natolik jednotvárný, že máte oko. Natolik výrazný, že člověka neustále irituje a nutí ho, aby ho pozoroval. A když chvíli sledujete ty chabé nejisté křivky, najednou spáchají sebevraždu náhle se vrhnou dolů v nehorázných úhlech a zničí se v neslíchaných protimluvech. Barva je odpudivá, bahnusná. Doutnající špinavá žluť. Podivně vyšisovaná pomalu putujícím slunečním světlem. Ta barva je mdlá, avšak v některých místech křiklavě oranžová a jinde má zas odporně sirný nádech. Není divu, že děti tu tapetu nenáviděli. I já bych ji nenáviděla, kdybych v tom pokoji musela žít dlouho. Kde jsem John? A já to musím schovat. Nesnáší, když napíšu i jediné slovo. Jsme tu už dva týdny a od prvního dne až doteď se mi psát nechtělo. Teď sedím u okna. Nahoře v tom odporném dětském pokoji. A není nic, co by mi zabraňovalo psát tolik, jak jen chci. Až na nedostatek sil. John bývá celé dny pryč a když má vážné případy, občas se nevrátí ani na noc. Jsem ráda, že můj případ není vážný. Tyhle nervové obtíže mi ale připadají strašně skličující. John neví, jak moc ve skutečnosti trpím. Ví, že nemám žádný důvod trpět a tomu stačí. Samozřejmě je to jen nervoza. Tíží mě, že v žádném ohledu neplním své povinnosti. Chtěla jsem Johnovi tolik pomáhat. Poskytovat mu opravdový odpočinek a útěchu. A jen se na mě podívejte. Už teď je ze mě v jistém smyslu břemeno. Nikdo by neuvěřil, jaké mě to stojí úsilí dělat to málo, čeho jsem schopná. Obléci se, přijímat návštěvy a tak dále. Naštěstí to Mary s malým tak dobře umí. Takové milé děťátko. A přesto s ním nedokážu být. Protože mě to velice znervozňuje. Myslím, že John nebyl nikdy v životě nervózní. Tolik se mi směje kvůli té tapetě. Je na ní opakující se místo, kde se vzor podobá zlomenému vazu a vzhůru nohama na vás zírají dvě oči, jako hlízy. Nestoudnost a nekonečnost toho vzoru mě skutečně dopalují. Plazí se nahoru, dolů a do strany a odevšad hledí ty absurdní oči, které ani nemrknou. V jednom místě se nepodařilo napojit dvě role. A ty oči poskakují podělící čáře, jedno o něco výš než druhé. Nikdy jsem v neživém předmětu neviděla tolik výrazů. A všichni víme, jak dokáží být věci výmluvné. V dětství jsem ležela v posteli, a prázdné stěny a obyčejný nábytek mi poskytovaly více zábavy a hrůzy, než by většina dětí našla v račkářství. Vzpomínám si, že kulové kliky na našem velkém starém sekretáři vlídně pomrkávaly. A jedno křeslo mi vždy připomínalo silného přítele. Připadalo mi, že kdyby na mě nějaká jiná věc hleděla příliš zuřivě, mohla jsem vždycky skočit do onoho křesla a byla bych v bezpečí. Nábytek v tomto pokoji je však pouze nesladěný. Nic horšího, protože jsme ho museli všechen přinést z přízemí. Myslím, že když se pokoj využíval jako herna, museli z něj vynést zařízení dětského pokojíčku. A není divu. Nikdy jsem neviděla, že by děti způsobily takovou spoušť jako tady. Tapeta, jak už jsem zmínila, je místy strhaná, ale drží se zdi jako klíště. K nenávisti se musela přidat i vytrvalost. Podlaha je poškrábaná, plná rých a třísek. Tu a tam jsou v omítce vyhloubené díry a těžká postel, kterou jsme v pokoji objevili, vypadá, jako by přežila období válek. Ale to mi vůbec nevadí. Pouze ta tapeta. De jsem Johnova sestra? Je to taková milá dívka a tak opatrně se mnou zachází. Nesmím dopustit, aby mě přestihla při psaní. Je to dokonalá a nadšená hospodyně a v žádné lepší zaměstnání nedoufá. Opravdu se domnívám, že podle ní je příčinou mé nemoci psaní. Ale dokud je pryč z domu, můžu psát a z oken v pokoji už z dálky vidím. Z jednoho okna vidím na cestu, krásnou stínou klikatou cestu, a další schlíží na okolní krajinu. A je to krásná krajina, plná velkých jílmů a sametových luk. Na tapetě je ještě jakýsi vedlejší vzor v jiném odstínu, krom obyčejně protivném, protože je vidět pouze v určitém světle a dokonce ani tehdy nezřetelně. Ale v některých místech, kde tapeta není zašlá a když určitým způsobem svítí slunce, vidím zvláštní, provokativní, bestvarou postavu. Která jako by se schovávala za tím hloupým a nápadným předním vzorem. John říká, že nesmím ztratit sílu a nutí mě brát olej z trestčích jater a spoustu tonik a dalších věcí. Ani nemluvě o pivu, vínu a krvavém masu. Miláček John, velice mě miluje a nesnáší, když jsem nemocná. V té tapetě jsou věci, o kterých neví nikdo než já. Matné tvary za vnějším vzorem jsou den ode dne jasnější. Je to pořád tentýž tvar, ale je jich mnoho. A je to jako žena, která se za tím vzorem schýbá a plazí. Vůbec se mi to nelíbí. Samozřejmě jsem o tom už před Johnem nemluvila. Myslel si, že jsem usnula jako první, ale nebyla to pravda. Celé hodiny jsem tam ležela a snažila se rozhodnout, jestli se přední vzor a zadní vzor pohybují společně nebo každý zvlášť. Ta tapeta má jednu výraznou zvláštnost, které se zjevně nikdo kromě mě nevšiml a to, že se mění v závislosti na proměnách světla. Když slunce svítí východním oknem, vždycky čekám na ten první dlouhý rovný paprsek, promění se tak rychle, že tomu nikdy nedokážu zcela uvěřit. A proto ji neustále pozoruji. Za měsíčního světla, když vyjde měsíc, svítí do pokoje celou noc, bych nepoznala, že to je jedna a tatáž tapeta. V noci za jakéhokoliv světla, v soumraku, ve svitu svíček, ve světle lampy a nejhůř ve světle měsíce se promění v mříže. Myslím tím vnější vzor a žena za nimi je zcela zřetelná. Dlouho jsem si neuvědomovala, co je ta věc, která se za vzorem ukazuje, co je ten nezřetelný zadní vzor. Ale teď jsem si docela jistá, že je to žena. Vedne je zaražená a tichá. Myslím, že to ten vzor ji udržuje v takové nehybnosti. Je to nesmírně záhadné. Hodinu za hodinou nad tím mlčky dumám. Pořád si teď chodím lehnout. John říká, že je to pro mé dobro a že mám co nejvíc spát. Opravdu. Začal mít ve zvyku posílat mě na hodinu do postele po každém jídle. Popravdě řečeno, se Johna začínám trochu bát. Někdy mi připadá, že se chová velmi podivně a dokonce i jeho sestra Jenny má záhadný výraz. Občas mě napadne, pouze jako vědecká hypotéza, že by to mohlo být tou tapetou. Pozorovala jsem Johna, když náhle přišel do pokoje pod nejnevinnějšími záminkami a nevěděl, že se dívám. A několikrát jsem ho přistihla, jak se na tu tapetu dívá. A Jenny zrovna tak. Jednou jsem Jenny přistihla s rukou na tapetě. Nevšimla si, že jsem v pokoji. A když jsem se jí tiše, velmi tiše, a co nejumírněně zeptala, co s tou tapetou dělá, otočila se, jako bych ji nachytala při krádeži a tvářila se dosti rozlobeně, a zeptala se mě, proč ji tak děsím. Pak řekla, že ta tapeta zanechává na všem skvrny a že našla žluté skvrny na mém a Johnově oblečení a že by byla ráda, kdybychom si dávali větší pozor. Co pak to nezní nevinně. Ale já vím, že zkoumala ten vzor a jsem rozhodnutá, že mu na kloup nepřijde nikdo jiný než já. Život je teď mnohem víc vzrušující než dřív. Víte, Mám teď něco, na co mohu čekat, na co se těšit, co pozorovat. Opravdu lépe jím a jsem klidnější než dřív. John má takovou radost, že se můj stav zlepšil. Onehdá se trochu zasmál a prohlásil, že zjevně vzkvétám na té své tapetě. S úsměvem jsem to zamluvila. Nemám v umyslu mu říct, že je to právě kvůli té tapetě. Dělal by si ze mě legraci. Cítím se mnohem, mnohem lépe. V noci příliš nespím, protože je tak zajímavé sledovat, jak se věci vyvíjí, ale za to spím hodně přes den. Za dne je to únavné a matoucí. Ta tapeta má ten nejpodivnější odstín žluté. Připomíná mi všechny žluté věci, které jsem kdy viděla. Ne ty krásné, jako pryskyřníky, ale staré, ohavné, špatné žluté věci. Na téhle zdi je nízko u podlahy poblíž lišty velmi zvláštní skvrna. Je to pruh, který se táhne po obvodu pokoje. Vede za vším nábytkem kromě postele. Je dlouhý, rovný a dokonce ohlazený, jako by ho někdo znovu a znovu otíral. Přemýšlím, jak k tomu asi došlo a kdo to udělal a proč. Dokola a dokola a dokola, dokola a dokola a dokola. Točí se mi z toho hlava. Konečně se něco opravdu objevila. Tím, že se mi tak často pozorovala v noci, kdy se výrazně mění, jsem na to konečně přišla. Ten vzor se skutečně pohybuje a není divu. Ta žena za ním jim má. Občas mi připadá, že je za tím vzorem velké množství žen a jindy zas, že je tam jen jedna a že se plazí rychle a její plazení má celým vzorem. Ve velmi jasných místech se nehýbe, ve velmi stinných místech popadne mříže a pořádně s nimi zatřese. A celou dobu se snaží prolézt na druhou stranu. Myslím, že ta žena vylézá ven za dne. A povím vám, proč. Čistě mezi námi. Já ji viděla. Vidím ji venku ze všech svých oken. Je to ta že žena, to vím. Protože se pořád plazí a většina žen se ve dne neplazí. Vidím ji na dlouhé stinné cestě, jak se plazí sem a tam. Vidím mi v tmavých, vinou, révou, porostlých loubích, jak se plazí po celé zahradě. Vidím ji, jak se plazí po dlouhé cestě pod stromy a když přijde kočár, ukryje se pod ostružením. Vůbec jí to nevyčítám. Musí to být velmi ponižující, když člověka nachytají při plazení za denního světla. Vždycky, když se plazím za denního světla, zamknu dveře. V noci to dělat nemůžu, Protože vím, že John by i hned vytušil, že se něco děje. A John se teď chová tak podivně, že ho nechci rozčilovat. Kež by se přestěhoval do jiného pokoje. Krom toho nechci, aby tu ženu až v noci vyleze z tapety viděl ještě někdo jiný než já. Kdyby tak šlo odstranit vrchní vzor ze spodního, hodlám to zkusit, kousek po kousku. Už mi zbývají jen dva dny, abych tu tapetu strhala. A domnívám se, že John si ničeho začíná všímat. Nelíbí se mi, jak se na mě dívá. Slyšela jsem, jak Jenny pokládá spoustu odborných otázek ohledně mého stavu. Podala mu velmi příznivé hlášení. Řekla, že přes den hodně spím. John ví, že v noci příliš dobře nespím, navzdory tomu, jak jsem potichu. I mě položil spoustu otázek a předstíral, že je velmi milující a laskavý, jako by ho neprohlédla. Přesto mě nepřekvapuje, že se tak chová, když už tři měsíce spí pod tou tapetou. Zajímá pouze mě, ale jsem si jistá, že tajně působí i na Johna a Jenny. Hurá, tohle je poslední den, ale už to stačilo. John se přes noc zdrží ve městě a já až do večera nevyjdu ven. Jenny chtěla spát ve stejném pokoji jako já. Liška jedna podšitá. Ale já jí řekla, že úplně sama si nepochybně lépe odpočinu. To bylo mazané, protože ve skutečnosti jsem nebyla vůbec sama. Jakmile vyšel měsíc a ta ubožačka se začala plazit a třást vzorem, vstala jsem a běžela jí na pomoc. Já jsem tahala a ona třásla. Pak jsem já třásla a ona tahala. A než přišlo ráno, strhali jsme celé metry tapety pruh sahající o něco výš než k mým očím po celém pokoji. A když vyšlo slunce a ten strašný vzor se mi začal smát, prohlásila jsem, že dnes dílo dokončím. Zítra ráno odjíždíme a služebnictvo odnáší všechen můj nábytek do přízemí, abychom zanechali všechno tak, jak to bylo. Jenny se s úžasem zadívala na zeď. Ale já jí vesele sdělila, že jsem to udělala z čiré zášti k té zlomyslné věci. Zasmála se a prohodila, že by to klidně udělala sama, protože se nesmím unavit. Jak se v tu chvíli prozradila? Ale já tu jsem a nikdo kromě mě se té tapety nedotkne. Nikdo živí. Snažila se mě dostat ven z pokoje. Bylo to tak očividné. Ale já namítla, že teď je to tu tak klidné, prázdné a čisté, že si znova lehnu a zkusím se co nejvíc prospat. A ať mě nebudí ani na večeři. Že zavolám, až se vzbudím. Teď je Jenny pryč. Služebnictvo je pryč. A všechny věci jsou pryč. Nezůstalo tu nic, kromě velkého rámu postele, který je přitlučený k podlaze. A plátěné matrace, kterou jsme na ní našli. Dnes v noci budeme spát v přízemí a ráno nastoupíme na loď domů teď, když je ten pokoj zase holý, se mi docela líbí. Jak tu ty děti řádili. Rám postele je pořádně okousaný. Ale musím se pustit do práce. Zamkla jsem dveře a hodila klíč na příjezdovou cestu. Nechci jít ven. A nechci, aby kdokoliv chodil dovnitř, než se vrátí John. Chci ho ohromit. Mám tu provaz, který nenašla dokonce ani Jenny. Pokud se ta žena dostane ven a pokusí se utéct, můžu ji svázat. Ale zapomněla jsem, že když si nebudu mít na co stoupnout, daleko nedosáhnu. A ta postel se ne a ne pohnout. Snažila jsem se jí nadzdvihnout a postrčit, až jsem byla celá chromá. A pak jsem se tak rozlobila, že jsem v jednom rohu kousek uhryzla. Ale bolely mě z toho zuby. Pak jsem strhala všechny části tapety, na které jsem dosáhla z podlahy hrozně pevně drží a vzor si to prostě užívá. Všechny ty uškrcené hlavy a bachraté oči a kolébající se houbovité výrůstky přímo posměšně ječí. Začínám být dostatečně rozlobená, abych udělala něco zoufalého. Vyskočit z okna by byl obdivuhodný výkon, ale mříže jsou příliš silné, takže to nebudu ani zkoušet. Krom toho bych to neudělala. Samozřejmě, že ne. Dobře vím, že takový krok je nevhodný a lidé by si ho mohli špatně vyložit. Dokonce se nechci ani dívat z oken. Je tam tolik plazících se žen a plazí se tak rychle. Zajímalo by mě, jestli všechny vylezly z té tapety stejně jako já. Avšak já jsem bezpečně uvázaná svým dobře ukrytým provazem. Mě tam na cestu nedostanete. Nejspíš se budu muset vrátit zpátky do vzoru, až přijde noc. A to je těžké. Je to tak příjemné být v tomto velkém domě a plazit se po něm, jak se mi zlíbí. Nechci jít ven. A nepůjdu ani, když mě Jenny bude pobízet. Venku se totiž musíte plazit po zemi a všechno je zelené a ne žluté. Ale tady se můžu hladce plazit po podlaze a rameno mi přesně padne do té dlouhé čáry na zdi, takže se nemůžu ztratit. Ale. Za dveřmi stojí John? K ničemu to není, mladíku, ty neotevřeš. A jak volá a tluče. Teď křičí, aby mu přinesli sekeru. Byla by škoda rozsekat takové krásné dveře. Johnny, drahý, řeknu tím nejjemnějším hlasem. Klíč je dole u schodů ke vstupním dveřím, pod listem badánovníku. Toho na chvíli umlčelo. A pak řekl opravdu velmi tiše. Otevři dveře, drahá. Já nemůžu, namítla jsem. Klíč leží dole před vstupními dveřmi pod listem banánovníku. A pak jsem to zopakovala. Několikrát. Velmi jemně a pomalu. A tolikrát, že se musel jít podívat a samozřejmě klíč našel a vešel dovnitř. U dveří se zastavil. Co se děje? Zvolal. Proboha, co to děláš? Dál jsem se plazila, ale ohledla jsem se na něj. Konečně jsem se dostala ven, řekla jsem, navzdory tobě a Jenny. A strhala jsem většinu tapety, takže už mě nemůžete zavřít zpátky. Proč jen ten člověk omdlel? Nicméně, skutečně padl k zemi v mdlobách a rovnou do mojí trasy podél zdi, takže ho musím po každé přelézat. Hororové povídky. Další díly poslouchejte ve vysílání a na webu Vltavy, v aplikaci Můj rozhlas a na dalších podcastových platformách.